Přijďte ještě jednou. Pozor, ptáčku. Hlavně, že to je ptáčka. Počkej, to věde se vpěli. Stojí se smrti toto. Proč? Kochejte se. Nemůžeme dýchat. Kaplika to vede. Aha. Čeho směješ? Ale já to to si vtipné, no. Ježiš, to tak sranda dětská, já jsem dala dvojku, ne? Machavo to pukat. Ježišmarja, to si stočím děti. Jste se nezlobte, jo? Je za vás vytáhne. Na bratře, jo? Nejde vyfotit. Čekáme nějakou akci, abych to mohla toto, víš? Kochejte si víc, Bílou. Dnes je 25. ledna 2008. To je kopec smrti. Teď nám prostě brzdy budeme v háji. Chtěla jsi fakt doleva? Tak, teďka vedeme Musíme potkat na autobus. Já tady nevím. Kolik je, podívej. Já nevím, nenatáčím. Co natáčíš? Co natáčíš? Většině mám psychické deprese potom. Chceš potkat na autobus z vrchu. Kolik je? Podívej. Z vrchu nemůžu nic jet. Tak, sleva, dobrý, strava, dobrý, jeden. Ano. Excelento. Kolik je hodin?